think you should. Takže čau lidi, asi tam dalšího videa. Dneska to bude takovej case opening v Critical Ops, takže jdeme rovnou na to. A jak se tady můžete všimnout, tak mám 8 normálních casek a 2 nějaký premium. Vůbec nevím, co z těch premium může spadnout, ale asi se rovnou vrhneme na ty obyčejný. Takže co nám spadne? OK, spadlo nám skina P250, takže dobře. Ten ještě nemám, takže to je docela dobrý a jdeme na další case. A skin na brokovnici. OK. To možná použiju, protože já nevím, jestli mám nějaký lepší na brokovnici. A jdeme na další. Tak tady ten se mi ani trochu nelíbí, tak ten nebudu používat vůbec. Já se docela těším na ty premium casey, protože já vůbec nevím, co z nich může třeba padnout, ale jdeme na další case. O, tak to je hodně hnusný skin. Já se tady tou zbraní vůbec nehraju, takže já vůbec nepotřebuji žádný skin na tohle zbraní. Tak jo, další case. Na brokovnici zase. OK, ten je takový obyčejný. Nevím, jestli mám nějaký lepší. A jdeme na další. O, na P90, wow. Jo, tak tady ten asi budu použít, ten je docela dobrý. A jdeme na další case. To vypadá docela pěkně. Ani nevím, jestli mám nějaký dobrý skin na revolver. Nevím, no. OK, prosím, z tady týbe nechci nůž, prosím. Já vím, že tady bude nějaký nůž, určitě. Tak není skin na MP5, Lotus a jdeme asi na ty premium casey. Já vůbec nevím, co z nich může spadnout. Asi tam bude nějaká větší šance na nůž nebo něco takového. No tak si jdeme otevřít. No, nevypadá to špatně, ale já jsem chtěl nůž, sakra. Tady ty kejsky staly o hodně víc jak ty obyčejní, takže sakra, jestli mi tady nepadne nůž, tak se asi zabiju. Prosím. No, škoda. OK, žádný nůž. Ani z těch obyčejných, ani z premium kejsek. Je tady nějaký skin na SA58 Sandstorm. OK, takže nepadl žádný nůž. Možná, že udělám nějaký další opening v Critical Ops, klidně mi napište, kdybyste chtěli další. Takže jestli se vám tohle video líbilo, tak určitě dejte like, odběr, video sdílejte. Já se s váma loučím a čau!